Krásky, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video budou oblíbenci za měsíc únor. Asi únor, jo, únor. Mám tady zase pár věcí, které jsem měla tenhle měsíc teda oblíbený. Používala jsem pravidelně, nebo se mi třeba jenom líbí. Tak prostě vypadá do boka na tenhle měsíc. No a začneme teda. Teďka jsem se po hodně dlouhý době vrátila k šamponu od Top Hair Matuška. Je to tady takovejhle. Je proti padání vlasů. On voní mentolově, strašně pěkně voní po mentolu. Komu voní mentol, tak šampon je úplně superový, dobře pění, všechno krásně voní, prostě umeje, jako nevím. Já to žádný jako rozdíl nevidím, jako že by to bylo úplně proti padání vlasů, to se mi teda jako nezdá, ale jinak jako šampon je super, jako nic s vlasem extra nedělá. Prostě hlavně, že umeje a pěkně voní. Dál tu mám. Narazila jsem prosměrami na krásnou krabičku s kapesníčkama. Je to tady takováhle květovaná. Strašně nádherná. Já si ji fakt nechám, až je vypotřebuju a něco se do toho dám. Protože je fakt strašně krásná. A jí se mi sem docela jakože hodí, protože má ty růžové růžičky a kytičky. Takže ta je úplně nádherná. A ty kapesníky jsou taky super, jsou jemný, nedřou nos. A jsou čtyřvrství, takže to do nich dobře surká. Dál tu mám oblíbený make-up. Je to tady ten Dermacol Imperial Makeup, už jsem na něj dělala taky recenzi na blogu. Je fakt úžasný pro bledulky, teďka na zimu úplně perfektně, vidíte, jak jsem strašně bílá, jo, já lovím s tím tričkem. Já jsem fakt strašně teďka bílá a úplně, furt mi naši říkají, jestli mi není náhodou špatně, říkám, ne, je to tu zimu prostě, jak jsem prostě světlá, vybledlá, hnusná. Mně se to fakt nelíbí, tady takováhle barva. To vypadá, kdybych měla úplně jinou barvu obličeje, než toho a nějak se divně lesknu. Ale já jsem fakt nelesknu, to je jen. No, to je jedno. Je to odstín číslo 1, je fakt světlonký a dobře hydratuje. Takže tam je suprovej. Dál tu mám pěnový oční stíny od Essence, tady tyhlety. A já je teďka používala hodně často jako podklad pod oční stíny. Krásně to na nich drží, nevpíjí se to takhle do té rýhy a jsou takhle teda modrý, takový metalický a já to hodně často používám teďka pod ty fialové stíny z té Mua paletky, takže na nich ty stíny úplně perfektně vyniknou. Takže jako podklad je teďka používám. Já tu mám teďka tady ten Gel Tint od Essence v odstínu 01 Red, nebo Hot Red, Hot Red. Je to takováhle věcička. Je to hodný na rty, píšou na rty, já nevím, mě napadlo, že bych to zkusila jako tvářenku, ale bojím se, co to udělá, jo. Jestli bych tady nějaký červený plenový, jestli bych to dobře rozmazala, a jestli bych to pak vůbec dostala dolů, protože tahle věc drží jak přibita. I když jíte, pijete, tak se to ani neobtiskává, drží to, hodně to vysušuje rty, když si po to dáte ale balzám, tak je to superový a jako vydrží to a krásně to voní a chutné, to sladoučky. Pak tu mám další věc. Nedávno jsem si pořídila tady tu průhlednou řasenku od Miss Sporty. Je to tady tenhle ten gel. Mně se tam vzali takový čudský divný. Ale pořád funguje dobrý. Používám ho teda na obočí. A to obočí fakt vydrží celý den prostě ve stejném místě, kam jste ho prostě dali předtím. Když jste ho přečesali tímhletím, takže vlastně se vám ty chlupky jako nehnou někam, kam nemají. Takže to je superový. A používám teďka každý den. Bez toho už obočí moje nefunguje, protože mám docela teďka nějaký divoký. Mám tu předposlední věc a je to tady to mega zrcátko z IKEA. Má to takhle ty dvě strany, tu přibližovací a tu normální. Podívejte, jak vždycky točím na řízlích. Ano, vyhrála jsem cenu TT. Je fakt dobrý, já teďka jsem se u něj naučila líčit tady před oknem, abych měla jako přirozenější líčení, nebo abych prostě viděla, jak to vypadá na světle. Takže se líčím vždycky teďka takhle u okna a dám si tam takhle to zrcátko. No a poslední věc, jak jste si mohli všimnout mým záhlaví, prostě pozadí. Mám novou televizi a on asi možná přijde malá. Mně prostě stačí, nepotřebuji tady nějakou obrovskou, jo. Já je fakt superová, že tam už vlastně no, klasika teďka na těch nových televizích, že jo? že to můžu zapojit prostě USBčko a pouštět si z toho třeba filmy z flašky
A nebo taky tam mám zabudovaný DVD přehrávač, takže tam můžu dát i svoje vypálený dívka, který jsem vlastně nemohla přehrávat tam na té televizi, na té hrozný, to jste mohli vidět vždycky v mém pozadí. No a mám z ní fakt strašnou radost a strašně ráda na ní teďka koukám. Tak a tohle byly moji oblíbenci za měsíc únor. Já doufám, že jsem vám třeba udělala si nějaký tipy. Tohle je taky skvělá věc, tady ten Geltint. A no, já se s vámi těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!